Výsledek samozřejmě jakoby krutej. Myslím si, že první poločas nebo vstup jako do toho utkání byl velice slušný, velice dobrý. Byla tam pak pasáž vlastně nějaký 10. 15. minuty, kdy jsme se tam vypracovali hodně zajímavých věcí. Bylo tam dobrých jakoby pár momentů, ale samozřejmě narazili jsme na soupeře, s kterým se kluci třeba ještě ani v životě jakoby nesetkali, jak silově a pohybově třeba takticky jakoby vybavenýma, takže zase pro nás velká škola a samozřejmě objevily se tam věci, které my jsme tam nechtěli, aby se tam moc jako objevovali a byli, ale pod tím tlakem nějakým herním a tím rozhodnutím jsme se do toho dostali, takže velká škola s kvalitním týmem a jedeme dál. Tak asi v českých podmínkách je nezbytný, aby golman týmu dobře chytal. Vidíme to u Aleše Mandouse, vidíme to u Plzně, u Jindry Staňka, viděli jsme to v Nagánu, u Dominika Haška, takže my jsme tým, který výkon golmana potřebuje. Takže samozřejmě trefili ho tam nějaký míče, na druhou stranu jsou věci, s kterýma, na kterých se snažíme i s ním jakoby pracovat, a aby tam byl ještě dominantnější. A na druhou stranu druhý gól, tam určitě mohla být daleko lepší komunikace se stoperama, aby ten míč vlastně v tom skluzu se mohl hrát třeba s ním. A třetí gól vlastně, no, gól vlastně na tu stranu, kde jsem, takhle si jakoby sůhlu, tak taky se mohli mít jakoby představu trošku jinou, že by to nemuselo skončit jakoby neskončit gólem, takže asi takhle, ale to spíš, že si to vyhodnotíme my s ním a spíš to vidíme takhle. Tak je to knockout, tak je to prostě na hřišti někdy nebo ne. Byl, tak jako dostanete takhle mladý mančaft, dostanete druhý, třetí gól, takže to je ťavka a trvalo, než se z toho nějak jakoby oklepem, takže jednoznačně rána na tu mentalitu, na tu psychiku a to asi jako extrémně těžký zase po kluci chtít, aby se z tohohle nějak jako oklepali a dělali, že nic, takže to byly údery jakoby tvrdý pro nás. Čas. Kouzla nějak nefungují, čas. A když si spočítáme dneska obranu, tak kolik těch hráčů mělo vůbec třeba i první starty v profesionálním fotbale na takovýhle úrovni. Krčfal už je první, David Beránek první start. A mohli bychom samozřejmě jakoby pokračovat, takže tam to prostě je o čase, o hráčích, který ten potenciál má, a dát tomu prostě prostor a makat dál. Tam to není o tom, že teď během týdne, že by tam něco takticky nefungovalo nebo jako zlepšit. Tam se potřebují prostě ty zápasy naučit hrát a ty zkušenosti prostě pak umět jakoby přetavit a to chce jenom čas, protože teď jsou to kluci, kteří z dorostu skončili do druhé ligy. Byli tady kluci, kteří z dorostu skončili vlastně do třetí ligy a procházeli si tím podobným. Tady si tím procházejí ve druhé lize, kde to ještě jako daleko větší samozřejmě kvalitě. A bylo to prostě stejný. Takže tam je potřeba čas a být jakoby trpělivý a samozřejmě pracovat na těch věcech tak, aby se zlepšovali a nic jiného na to není, takže trpělivost a čas.